Úplně jsem zapomněl, že poslední díl skončil bitvou. Ale vypadá to, že jsme to zvládli dobře, když pomineme, že nemáme palivo, tak dokonce velmi dobře. Všichni ošetřeni, opravíme teleportér, kterým teď nemáme koho poslat, takže je nám v podstatě dost na nic. A vrhneme se dál. Tak. Jan byl povýšen na vrchního zbraňového důstojníka. A my zamíříme směrem někam. Oj. Automatická sonda. Jdeme na... Oh, pane bože, vidíte to. To bude drsné, ale zvládneme to. Možná to zvládneme, možná taky ne. Nebudeme předbíhat. A do háje. Takže. Dobrý, tak pořadili, poškodili jsme jim sondy a oni nám zbraně. Jsme v háji. Jsme úplně v hajzlu. Ne, serte na laser. Ježíš, pitomej cizinec. Tomhle se budeme muset utíct, já nevím, jak to porazit. Vypni laser, pro boha, aha, ono, jasně. Do háje. Ježišmarja. Oh no. Já nehaš, z tohohle zdrháme, tohle nemá cenu. Zbytečně moc škody za nic. Pryč. Fuj. Ježiš, to byl hnus. Rebelská loď a jdou po nás, nečekaně. Já ne, uhaš to pro boha. Zapnu rakety, tohle bude lepší. Možná. Pak budeš opravovat. Opravuj, dělej! No bože. No tohle bude pohoda snad. Vedle. A nemůžeme moc pejtvat raketama. Ale jednu použijem určitě. Zkusíme řízení, ať se trefujeme. Dobře. Jane, pokračujeme v opravách. Přátelé, tohle nedopadne dobře, to už vidím. Tahle hra už je odsouzena k neslavnému konci. Cítím to. Oh no, chtějí utíct. No, to je problém, ne? Myslím, zabráníme. Uvidíme. A, vzdávají se. No, to bereme. 6 paliva, 5 raket, 63 skrepu, to potřebujeme. A necháme je odletět. Tak. No, hull repair. Sebere nám to raketu, ale opraví. To si necháme, to se může hodit. Do krizových situací, v nejhorším to můžeme vždycky prodat. A nouzové volání. Jedeme na pomoc. Jo, zkusíme je zachránit. Je tu pirátská loď uvíznutá v asteroidovém poli. Zachránili jsme je. Aha. Tak nic, tak pardon. Jo, zachránili jsme, ještě jsme dostali odměnu. Bezvadný, zkusíme najít nějaký obchod. Aby jsme třeba ještě něco nakoupili. Ošetříme tady Jana. A vyrazíme dál. Budeme potřebovat minimálně ještě jednoho člena posádky. Aby jsme měli plný útočný tým. No a možná nějaké další upgradey.
Jej. Pirátská loď neváhá i přesto, že jsme v blízkosti slunce a útočí na nás. Mají raketu. Takže uděláme jednu věc. Sonda. Rychle. No, tohle bude taky drsný, ale jestli se střílíme ty rakety, tak jsme docela v pohodě. Nevím, co je tohle ještě. Co to je? Přiznám se vám, že netuším, co to je a dost mě to děsí. Sakra. Raketu. Dobrý. Poškozený štíty a tohle asi zasáhne. Ne, tohle minulo, dobrý. Sluneční bouře, ne. A oheň u cizince, rychle Jane, pomoct mu to uhasit, tohle dáme, zvládneme to, musíme si věřit, a vzdávaj se, no 7 raket, to bereme, a necháme je odletět, budeme fair, tak, a rychle pryč, tady se nemůžeme zdržovat, vezmeme to, tudy, honem, ah, pane bože, a výborně, máme chvíli, moment, máme možnost vylepšit pár věcí. Ale kašleme na to. Pokecáme s cizincem. Cizinec nám moc nepomohl. No, dobře. Tak ho aspoň pošleme na léčení. To potřebuje taky konec konců. Já ale musím říct, že cizinec a Ileanos jsou dobrý tým. Loď má 40% šanci na úhyb, to je strašně super. Vememe to ještě takhle dolů a pak do obchodu, nebo takhle obchod, jo, vememe to až takhle. A v obchodu budeme mít spoustu šrotů na prodej. Nedebilská výzkumná stanice. Dobijeme ji. Nebo ne. Nevím, co je tohle. Kruci. Útok. Taravo. Upředu. Jane, kupředu. Není času na zbyt, musíme je zmlátit. Rychle. Sakryš, co to bylo. EMP. A zrovna na štíty. Pane bože. Tak rychle. A zabijeme jim zbraně raketou, dáli bůh. Tak. Výměna, cizinec poběží mlátit místo Taravy. Tarava běží na ošetřovnu. Zasáhli jsme zbraně, je to dobrý. Pane bože, vidíte to. Tohle není zase dobrý už. Tak co teď? Nemají štíty, poškodíme jim štíty znova. Dobrý. A teď rozsekáme jich teleport. No, nerozsekáme nic tímhle, ale to je jedno. Jane, vyléčit, cizinče, motory, jedeme. Dobrý. Všechno je v pohodě. No stres! Sakra, Jane, neleč se vlastně, promiň, jo, ale jo, vyleč se. Dobře. V klidu, no stres. Zbraně. Zásah. Ale máme teda, bože můj. Jsme bez štítů. Máme štíty. Pane bože. Tohle je blbý, naběhlý štíty nám ne. Teda nám už taky, ale Taravo, kam sakra běžíš, sem běž. Moment. Bože. Pane bože. Hlavně ne štíty, dostali to zase štíty, že jo. Tohle je pech. Taro léčit. Doopravit, léčit. A rychle na to. Necháme zničit teleporter, na to kašlem. Tak. A jdeme na ně. Jan musí zůstat u zbraní, zbraně prostě musí běžet a opravte kyslík, ne, doražte rychle na ošetřovně. Především, tak ošetřovna běží, Jan opravuje, to je dobrý, trojka, rychle zničíme jim, no nic jim nezničíme, ale poškodíme je, pane bože, tohle je špatný. Zdávaj se, no tak to berem. Dobrý, tady ty sluneční bouře, které nám vyřazují systémy, nás teď zase tak nutně zajímat nemusí, takže jdeme na opravy. Pane bože, viděli jste to. Jako zvládlo se to, no, ale teda... Za jakou cenu? To bylo naprosto šílený.
Tohle bude asi neúspěch, který nás teď bude stát hru. I když teda co si budeme nalhávat, ono to bylo už docela dlouho rozhodnutý, ale no. Fuj, bylo to drsný, na tom se asi shodneme. Opravy dokončeny. Tarava vyléčit, cizinec v pohodě. A Jan... v pohodě. Líbí se mi, že Jan je takový pomalej, jak v Rimworldu, tak v FTL. To se prostě stává, no a teď umřem kvůli tomu, no, nebo to máme takhle bezpečně do obchodu. Víte co, kdo se bojí sere v síni, jedeme. Znáte pořekadlo, kdo se bojí sere v síni, doufám. Oh no. Oh no, měli jsme se na to vykašlat. Měli jsme se na to vykašlat, teď umřem. Zbytečný risk, dobrý, máme štíty. Ne, Tarava tu musí zůstat, cizinec jde opravit kyslík, tak. Zbraně naběhly. To hajzlu. Rychlejc. Tam máme drónu, tohle nemá cenu. Mají tam nějakou bombu, to by možná šlo sestřelit. Bože, tohle je hrozný. Cizinče, ošetři se. A raketu na zbraně. Dal bůh, dobrý. Fuj, tak, cizinče k motorům. Tarvo opravuj. Ne, cizinče, pomož mu opravit a pak běž k motorům. Tak, aspoň takhle kousek. Pohoda, no stres, raketa na štíty. Burst laser, ano. Někam, třeba sem, tady by mohl být pilot aspoň. Sakra, oni utíkají. Ne! Oni utečou. Pane bože, to je špatný. Tak rychle do obchodu, no co se dá dělat. V zásadě nám to plány zas tak neskazilo, no ale nejsou prachy. Mohly být prachy. No tak jak to vypadá. Tohle možná nakonec i prodáme, ono stejně to je takový. No uvidíme, teď nemáme náhradu. V prvé řadě člen posádky ne, ale boarding drona. Tu si vezmem. No nejdřív uděláme opravy. No. To nepotřebujem. No. Paper se k nám moc nepomůže. Artillery laser vyžaduje strašný množství energie. 4. Zranění je dobrý, no, ale štít nic moc. To nemůžeme využít. Koupíme si boarding dronu, to se bude hodit, s tím bude sranda ještě. A vylepšíme si pro jistotu systém na sondy. A když jsme v tom, tak možná... ještě něco? No, asi ne. Fajn, nedá se nic dělat, no. Nedá se svítit. Jo, Taravo, pak se ošetříš. To zvládneš chvilku ještě. Tak. No. Dejme tomu. Ježišmarja, na exit poletíme zase přes rebeli skoro určitě. Už to vidím. Rebelská loď. Dobře, jdeme na ně. Hned začneme boarding dronou. Už letí. Rychle, Jane, pomoz mu. Jane, dělej. Zásah do zbraní, ne, proč zrovna zbraně? Proč jsou chytrý? No dobře. Cizinče, oprav zbraně, dělej. Ohoho!
Pane bože, proč? Jo, dobrý. Tohle je víceméně zažehnaný, tohle je špatný. Tohle Cíza sám nedá, takže Jan mu půjde na pomoc. Aha, ne, tady, dobrý, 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 pohoda. Jo, jo. A ne, zase štíty. Jo. Cizinec sem, Jan sem, opravit štíty. Zapnout raketu, tohle je špatný. Tohle se mi taky nelíbí, když jsme u toho, co se dá dělat, pane bože, au, au, au. Všichni tady umřeme, už to cítím, ale v klidu, no stres. Prosím, zásah, dobrý, raketu na zbraně, co tu tenhle sem blbeček dělá zase, pořád se sem teleportujou, pane bože, pomozte mi, všichni tady umřeme, naše drona je vyřazená, někdo je bude muset jít opravit, já nedělej, není čas, cizinče proboha, pomoz mu tady. Taravou, doufám, že to přežiješ, jeden zásah na ošetřovnu a je po tobě. Budeme věřit, že to půjde. Všichni jsme tady mrtví, pane bože. Snaží se strhnout, určitě nám zase utečou, ale s tím já počítám, rychle k motorům, já neopravuj, pro boha, dělej, Ježíši Maria, seš pomalej, zrychli. Taravo, není čas, oprav kyslík, vyřadit a vyřadit. Pane bože, prosím, Jane, uteč, přijímáme vaši kapitulaci. Pane bože, tohle bylo moc. Na tohle nemám nervy. Vylepšíme motory. Ach, pane bože. Ježiši. No tak, přátelé, po této bitvě uznávám, že si posádka lodi zaslouží rizikové příplatky. Protože tohle se mi vůbec nelíbilo. Ach bože. Ale dobrý, štíty jsou skoro opravený. Cizinče, pomoz mu, Taravo, pomoz mu, Ileane, odběhni tam taky. Konec konců, proč ne? Ileano se poprvé vzdálil z můstku. Prakticky za celou hru. No ne poprvé, ale tak nějaký pátek už to bude. Tak. Jej. Tak nevím, jestli tam budeme bojovat se rebeli nebo ne. Doufám, že ne, je to na kraji. Ne! Výborně! Hotovo, jo, pomůžeme jim. Pomůžeme ubohé napadené stanici. Tady nám boarding drona nebude na nic, použijeme ji. Boarding drona totiž nemusí dýchat, takže ačkoliv je to automatizovaná loď a není tam kyslík, tak si s tím stejně užijeme srandu, cože? Ne, neútočte na zbraně, to je nefér. No, tak to je na nic. Taravo, opravuj, cizinče, opravuj. A rakety nabít. Takže na nic. Cizinče k motorům. Taravo, doprav to a pak do štítů. Dobrý. Krása. Ne, já jsem vypnul raketu. Aha, ne, oni zjimovali. Respektive jontovým pulzem ji vyřadili, což je pěkně na nic teda pro nás. My tak strašně umřeme v posledním sektoru. To bude úplně bolestivý, já už to cítím. Doufám, že vyjde aspoň ta jedna pitová raketa. Jo, aha, boarding drone někdo vypnul. No a je to, to je lepší. Nevšiml jsem si půlku bitvy, že jo? Pane bože, Jane, tohá je, opravuj. To úplně na nic. Všichni opravujte, zbraně potřebujeme docela důležitě tady. Docela dokonce nutně, tak. Tak. Thank you.
Cítněte. Ne, sakra. Fuj. Jan se drží, ale je raněn. Zásah, prosím. Jo. Ah, konečně. Teď už to půjde, ale teda... Všechno je to moc natěsno. Tohle už má všechny znaky blížící se porážky. Tak. Dobrý je, že teďka, jak mají vyřazený řízení, tak už se trefíme 100%. Je po nich. V podstatě už je po nich. Jej! Vítězství je nám na nic, ale dostali jsme odměnu. Což znamená, že dáme bod do energie. No a... Pane bože. Loděnice Onus. Nebo Monarchie žulové brady. Říkejte si, co chcete, ale Monarchie žulové brady, to se mi líbí, tam letíme. A tam pravděpodobně taky potkáme svoji smrt. Máme docela dost paliva, tak to zkusíme vzít rychle. Oh. Pokecáme ještě s Janem, který nám nic neřekne. No a tím končíme dnešní epizodu. Naschledanou, uvidíme se příště. Příště pravděpodobně u Rimworldu.